Tak ahoj všichni, já vás zdravím u nového videa. Dnešní video bude takový originálnější, protože už mě prostě nebavily neustále točit samý tagy, vlogy a takový ty s proměnutím okoukaný videa. Takže jsem se rozhodla udělat něco originálního. Doufám, že to bude aspoň trochu originální. A ještě vůbec nevím, jak to nazvu. Ale bude to něco jako proroctví, které se staly. A plus vlastně proroctví, které se stanou. No a já už to nebudu obkecávat a jdeme asi rovnou na to, protože já to strašně obkecávám. Takže jako první začnu teda smrtí Jindřicha II. A nemám tady vždycky napsaný, kdo to předpovídal, ale tak snad to nevadí. Mladý lev přemůže starého v osobním souboji, oči mu probodne zlatou mříží, dvě rány se slíjí v jednu. Starý lev následně zemře krutou smrtí. V létě 1559 král Jindřich II. Francouzský, v závorce Starý lev, byl na klání zasažen částmi roztřeštěného kopí o 6 let mladšího Gabriela Montgomeryho, mladého lva, které prolétly hledím Jindřichovi přilbice. Oči mu probodne zlatou mříží. Jedna střepina zasáhla jeho levé oko a druhá pronikla přes spánek. Obě utkvěly v mozku. Jindřich II. Trpěl 10 dní, než zemřel. Oba měli při klání ve znaku na svých štítech lvy. Další tady mám teda francouzskou revoluci. Zotročení obyvatelé přijdou se zpěvy a požadavky, zatímco budou princové a lordi drženi v zajetí v žalářích. Bezhlaví hlupáci se budou modlit k Bohu. V roce 1789 se Lůza vzpřela proti aristokracii a revoltovala. Rolníci, zotročení obyvatelé, převzali kontrolu nad Paříží a začali své požadavky prosazovat u krále. Aristokracie, princové a lordi, byla zbavena moci a uvězněna v Bastille, v žalářích. Na gilotíně mnohých z nich byla sťata hlava bezhlaví hlupáci. Jako další tady mám teda popravu anglického krále Karla I., bylo to teda v roce 1649. Pevnost na Temži, vězení pro lordy, král je zadržován u mostu, bude viděn v košili. Zesvěcenec smrti, pak umístěn v zámku. Pevnost na břehu Temže je Windsorský palác, kde byl král zadržován. Král Karel I. byl veden na popravu po dřevěném mostě, zbudovaném pro tento účel tak, aby se král vyhnul pokřikujícímu davu. Před popravou si musel sundat kabát a tak jej lid viděl poprvé v košili. Stalo se to teda jinak 30.1.1649. Teďka tady mám teda něco z druhé světové války. V tomto konfliktu vykoná velikán, který měl malou cenu. Nakonec ještě zázrak. Když Hadrie uvidí, co všechno je ztraceno, zastřelí se velký pomatenec při hostině. Velikán, který měl malou cenu, je míněn Stalin. Byl zaskočen Hitlerovým vpádem a když stála německá vojska před Moskvou, zdálo se, že je v koncích. Nakonec se ale válečné štěstí obrátilo a Stalin jakoby zázrakem přispěl k porážce Hitlera. Hitler, Nostradamen nazýván jako pomatenec, Hadrie a podobně, poprvé uznal, že je vše ztraceno. Teprve tehdy, když ruská vojska dobyla předměstí Berlína, nechal se sezdat s Evou Braunovou a po svatební hostině jí i sebe zastřelil. Jejich těla byla podle jeho přání polita benzínem a spálena, aby se nedostala do rukou nepřítele. Dva budou opečeni na dláždění. U Rýna z Norijských hor se narodí velikán z jednoho národa, který přišel pozdě. Bude bránit zemi mezi Vislou a Dunajem. Nikdo netuší, jak to nakonec dopadne. Rýnem z Norijských hor je řeka Inn. Hitler se narodil v Braunau na Innu. Norice byla římská provincie v Alpách. Národ, který přišel pozdě, je Rakousko, které bylo předstiženo Prusy. Když Hitler vtáhl z velkého... Takže tohle je všechno, co jsem si vyhledala, co se stalo. Je tam toho samozřejmě víc, ale chtěla jsem to vyhledat málo, protože jsem nevěděla, jestli vás to bude bavit. A pak teda jsem si ještě vyhledala věci, které se stanou
nebo by se měly stát, ne, že se stanou. Předpovídala to teda věštkyně, která předpovídala i vlastně útok na newyorská dvojčata 11.9.2001. Jinak teda mimo jiné věděla i, kdy zemře princezna Diana, nebo prostě předpověděla to. A pak teda ještě věděla, nebo předpověděla, kdy proběhne perestrojka v Rusku. A dokonce se odvážila předpovědět datum Stalinova úmrtí. No a vlastně ona předpověděla, co se teda teďka stane v budoucnu, nebo co se už respektive stalo, protože už tam má rok 2016, nemá tam teda rok 2017, naštěstí, ale má tam jiný roky, takže jdeme se podívat, co nám předpověděla. Takže v roce 2016 muslimové vpadnou do Evropy, jejíž podoba, tak jak ji známe, kvůli tomu zanikne. Záleží, jak se to přeberete, ale tomuhle bych aj věřila a řekla bych, že se to i stalo, protože jak vidíte, muslimové jsou tady. Všude jsou prostě teroristi, prostě teďka je ta Evropa celá je tak hrozná, že se neodvážíte pomalinku jet ani do Německa nebo do Rakouska, protože se bojíte, že tam něco vybuchne. Takže tomuhle já jako určitě věřím a nevím, co mám k tomu prostě víc říct. Potom teda v roce 2028 lidstvo vycestuje na Venuši, aby našli nový zdroj energie. No, to jako je taky možné, protože my tak tou energií plýtváme, že bych se ani nedivila. V roce 2066 USA sestrojí zbraň, která může změnit klima. Jak můžou sestrojit zbraň, která změní klima? Původně jsem si myslela, že tady tohle video bude mít tak 5 minut a už má 20 minut, takže už to budu muset ukončit. Pokud byste chtěli další sérii, nějakou takovou nebo nějakou hodně podobnou, v různých zajímavostech a takhle, tak mi napište a já ji určitě natočím. No a tady tohle už bude teda všechno, takže se zatím mějte hezky a zatím ahoj!